Je někdo z vás námořník? Já, pak Samojla a Vasile, Vasile! Někam je schovám a pomůžu vám. Tady ten je hasičem na vrtech. Dorin Oprišan, řečený Salamandr nebo Katastrofa. Přestaň s tou reklamou, doufám, že vám budu užitečný. Oheň, to je můj chleba. Kolik máte lidí? Já ho znám, říká se mu Salamandr nebo Katastrofa, je hasičem u naftových vrtů. Poslouchej, mě říkej Aurel, dítko štěstěný, protože kdybych neměl službu, hrál bych v Konstanci kuželky. Kapitáne, víte, jaký hrozí nebezpečí? Vím, když všichni utekli. Jestli se oheň dostane k tomu dusičněnu, tak to tady vybouchne jako dynamit. 4000 tun, to by to tady splanírovalo 15 kilometrů dokola. To je o tebe hezký, to se nás teda povzbudilo. Mluvili jste o kyslíkových bombách, kde jsou? U strojovny, pojďme na to, hoši. Dobrovolně, nikoho nenutím, za mnou. Dávej si pozor na kytičku, ať ti neschoří. Vy dva jděte k hasicím přístrojům, podívejte se, jestli jsou ještě k potřebě. Dobrý den přeju, soudruhu Corbeo. Nezlobte se, že vás obtěžuju v neděli. To nevadí, Angelo, to nevadí. Povídej, co se stalo. No, poslouchám tě. Hoří jedna panamská loď. Poslední zprávu z paluby jsme dostali před necelou hodinou, že tam vznikl menší požár ve strojovně. A pak se najednou hlídka odmlčela. Marinesku teď hlásí, že se požár rychle šíří. Je loď schopna plavby? Ne, stojí na 150. kilometru vpravo od televizní věže. Výborně, tak to se může požár hasit ze břehu. Zavolej požárníky. Už jsem je zavolal a taky záchranný člun maják. A je tu ještě remorker Četa. Co má za náklad? To jsem vám neřekl. Ne. Odpusťte, to je to hlavní. Má na palubě kolem 400 vagonů dusičňanu a monet.